Takže opravdu zřídějte si ten pohyb, zřídějte si zdržení, dáme další, lepší točky, bylo to ještě středení. Takže si zpustíme ještě jednu přečetu a budeme dál. Tak, toto zároveň drží, krásný problém. Tak, a už jedna za slow, quick, slow, quick, slow, quick, slow, quick, slow.
znáte. A doufám, že si ještě opravdoval, že bude z nich těžší. Protože jde tam o to, aby se zpátky neposledili, aby se ty kvůli zjednoduché a odpálili, že potom to větší problém. Takže my se naučíme teď každý zvlášť kroky a potom to tady dohromady. My se budeme učit takovou skákanější školku, kde vás zároveň kroky vedete.
informovaně, ale pořád tam to držení musí být. Raz a dva. Vypečí vás to jít. Výborně, podívejte se na to jít. Jak vám jsou učili. Pořád, kvapne ten pravou drží. A pak jde taky, mezi náma hlavné. Výbu vytočení, to pořád si zároveň nebude. Výborně. Tak, teď bude pokračovat. Pak ten pravý na levou. Pak ten pravou nohou. Dotočíme kolečko. A dva, a dva. Výborně. Tak, když je malá poučka, při prvním kroku, když partnerka vlastně jde první krok, tak dělá kruh menší, protože partnerka nechá z partnerka. Raz a dva, stojíme. Mírně si přizvědějte tomu, kterou jdete. A dotočíme. A dva, stojíme. Výborně. Teď se tady děláte ten kruh. Raz a dva, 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 raz a dva